Tak ahoj, máme tady další díl školy sexu Roberta Rosenberga. Já musím říct si, že tenhle ten díl pomalinku nasměrujeme na to, jak si každý doma z vás může připravit trénink tak, jak by měl vypadat. Samozřejmě je to individuální, každý si to může udělat podle svého, ale měli bychom vždycky vědět. Přibližně 10 až 15 minut by mělo být zahřátí. Pokud máte velkou místnost nebo jste někde venku, můžete si ji proběhnout. Jelikož já toho místa tady tolik nemám, tak se spíš snažím stát na místě, to znamená, dělám hodně švihadlo, což si myslím pro toho boxera je základ, což je strašně důležité. Já vám jenom kážu kousíček švihadla, jak by mělo vypadat, když trénujeme vyloženě na box, protože to švihadlo nám nejvíc pomáhá na to měnění těch nohou, takže když jsme tam a boxujeme a jenom lehce nad zemí nám ty nohy vytají, snažíme se střídat nohy, aby jsme věděli, jak to vypadá. Pak můžeme různě nohy střídat, můžeme si hrát kolena, můžeme různě držet ty nohy, střídat je mezi sebou. Důležitý je, aby jsme opravdu to tělo co není zahřáli. Dobrý je, aby jsme zase i tohle jezdili přibližně 3 minuty, minuta. Po zahřátí by mělo začít, by jsme se měli protáhnout, nebo já vždycky říkám, když není tolik času, nebo není to tak potřeba, místo protažení stačí, když lehce vyházíme ruce, vystínujeme, uvolníme jedno, dvě kola. Pak by mělo přijít na řadu už klasické stínování, to znamená zavřené ruce, uvolnit celé tělo. Celé tělo by mělo pracovat, kde po těchto z těch 3-4 kolech toho stínového boxu může začít buď to, že trenér s váma projede nějakou techniku, taktiku toho boje, nebo pokud jste doma, můžete jít na pytel a můžete na tom pytli začít trénovat vaše údery, to, co byste potřebovali. Tohle celkově by mělo trvat se vším všudy asi hodinu, hodinu 10. Po hodině 10 by měl přijít závěr tréninku, který by měl být částečně zábavný, to znamená něco takového, jako že třeba se běhá u pytle, potom z toho angličánky nebo něco veselýho, co vás baví, třeba kotrmelec, potom ucha. A na konci by mělo být nějaký krátký posilování. Zase posilování by mělo být postavení tak, aby to bylo posilování pro boxéry, to znamená hodně pracovat na šikmej břišních svalech, na břišních svalech, na lítkách a samozřejmě na ramenou. Tohle jsou části, které u toho boxéra nejvíc trpí, které tam jsou nejpodstatnější. Celý trénink by měl být rozdělený do sekvencí stejně jako boxerské, to znamená 3 minuty pracujeme, minutu odpočíváme. Během jednotlivých kol se malinko napijeme, nedoporučuje se pít více jak 2 deci na jednu přestávku, aby nám to zase naopak nešklundalo v břiše. Důležitá informace je, co se týče oblečení. Pokud víme, že nás tohle nečeká, nebo nejedeme z paringy, nebo nejedeme ostatní věci, což samozřejmě každý trenér si učuje sám, co během té hodiny tomu žákovi naordinuje, co bude dělat. Ideální je chodit více oblíkaný, dobrý je nosit šustňákový tepláky, nosit nějaký funkční prádlo, přestože něco normálního. A samozřejmě, pokud si chceme zkazovat, můžeme používat sauna oblek po dobu celého tréninku nebo ještě přes to oblečení, druhý oblečení. Důležité je mít nějakou teplou mikinu a být prostě stále zahřátý po celou dobu tréninku. Jinak není problém během tréninku schodit kilo až 2. Náš trénink nebo boxerský trénink většinou jsou aerobní a je to vlastně spíš síla úderů z aerobní činnosti. Takže i tak přizpůsobit to oblečení. Důležitá věc je, pokud trénujete sami doma, snažit se držet teplou frekvenci, aby nám stoupala fyzická zátěž kolem 170 až 180, 190 tepů za minutu.
pokud se v pauze, ten by vám měl spadnout na 120 a níž. Takže to je strašně důležité, aby to tělo se i naučilo pracovat s tlakem a s tepovou frekvencí na lidském těle. To je asi všechno, co se týče, samozřejmě na konci jsem zapomněl dodat, po docvičení by měl být stretching. Strašně důležitá informace, spousta lidí zapomíná na stretching, většinou by si ten člověk měl každý udělat ten stretching sám, protože nejvíce lidí, který svaly byly nejvíc namáhány. Což já vřele doporučuji, když třeba jedeme stretching, natknout jenom nohu na parapet, přitáhnout se, uvolnit se, aby jsme protáhli lejtka, hamstringy, ostatní části. To samé dá se pracovat, že se protahujeme o stěnu a děláme, vlastně protáhneme lejtka. Dále by se měl dělat stretching i třeba na ty ramena, prsa, vlastně opřeme se, uvolníme celé tělo, pravý úhel, natáhneme tu ruku dozadu. Ideálně, když necvičíte sami, aby někdo s váma byl a vždycky vás zároveň i povzbuzoval. Proto je potom dobrý mít třeba někoho, přítelkyni, kamaráda, s kým třeba jedete tenhle ten trénink, ale navzájem se hecovat, povzbuzovat, snažit se poslat dál. Takže tohle bylo asi sestavení tréninku a zítra...